zpátky vyhovujou, když jsou rychlí. Start, který je teď hodně dynamický, tak aby závodníci udrželi tempo a mohli najet právě poslem do té první zatáčky, která je hodně ostrá, a do prvních technických pasáží. Já vám poprosím, aby sledoval situaci, protože to budete hned vidět zhodnotit, jak to zatím vypadá. Právě v tuto chvíli kategorie juniorů, vidíme se na vás, tady vidíme ale další adrese České spořitelny, přistali do nás tu, tam bude Mirovansko, které se vidíme také, a tak dále. Se v dnešním závodě stává za Českou spořitelnu Specialized Junior MTB tým Monika Nárovcová.
dáma českého poháru Daniela Radová, Karolína Černá a Monika Nárovcová. Vesel dámy do dalších závodů u mladší kategorie zůstáváme, dostáváme se ale mezi žáky. Na třetím místě se umístil biker SP Kolou Specialized Ondřej Žilhavý. Druhé místo vybojoval biker Dukly Praha Ondřej Novotný. A vítězem prvního strava českého poháru kategorie mladších žáků se stává Filip Samec Bike Clinic Junior Team. Ondřej Novotný, Filip Samec. Opět se dostáváme k žákyním, tentokrát k žákyním starším. Na třetím místě se umístila bikerka Ibar CS autor týmu Kateřina Hladíková. Druhé místo vybojovala za Bike Clinic Junior tým Eliška Drbohlavová. A vítězkou mezi staršími žákyněmi se stává za Adastra Sokol Veltěž Aneta Novotná. Pět vteřin a sedm desetin mezi první druhou. Kategorie žáků starších, tedy ve věku 13 a 14 let, konkurenci, která byla skutečně hodně silná, se na třetím místě umístil Štěpán Krula MS Bike Academy Racing. Druhé místo vybojoval biker Ivan CS autor týmu Matěj Stránský. A vítězem kategorie starších žáků se stává za Čest Cyklo tým Tábor Matyáš Fiala. Matěj Stránský a Matyáš Fiala. Vyboré, vyboré. Právě teď se dostáváme do kategorie expertů dnešního závodu, tedy závodu na tři kola. Mezi experty se na třetím místě umístil Michal Kozel Superior MTB Team. Druhé místo vybojovala za Symbiopus BMC Viktor Stošek. A vítězem kategorie expert se stává, my věříme, že už uvidíme bikery také na stupních vítězů, Jakub Kavalír, KC Kutná Hora. Výborně, tak přes VB Cyklosport Superior. Druhé místo, které vybojoval za Velocentrum Stratos Auto, Tomáš Brendo. A vítězem kategorie Masters se stává biker 11 Mercedes-Benz Vitas Ondřej Zelený. Tak tady jsme téměř kompletní, ještě nám chybí za VB Cyklosport Superior Tomáš Stuna. Závodník na třetím místě, teď už jsme ale úplně kompletní, tak to je ta nejlepší zpráva. Tomáš Studa, Tomáš Brendl a Ondřej Zelený, vítěz dnešního závodu, časy 1 40 minut a 4 a 50 vteřin. Tři nejlepší bajkeři kategorie Masters.